Zdar lidi, to je Loves29 a dneska budeme hrát GTA 5 Story Mode, takže můžeme se na to vrhnout, mám si tady nějaký auto, že se kouknout na nějakou první misi, co budu v tomhle videu dělat, takže na to MK, si to nedám a ty otazníky se mi nechce. Takže jdem na MK, jede zvuk, takže se omlouvám, že jsem se předtím odpojil sluchátka, ale nevadí. Jdeme teda na naší první misi v tomhle videu, doufám, že se vám tohle video bude líbit, jestli to like a odběr. Já už tady mám nějaký mise hotový, takže mám asi 3, začáteční mise nějaký 4. Máme to ještě jednu míli, takže uvidíme ještě. No. Tohle video nechci dělat moc dlouhý, jako první video třeba nějakých 10-15 minut. Takže nevím, co z toho můžu očekávat. Laman mi píše, ty vole. OK, budu tam výkon psa, vole, v mém baráku, nevadí. Je to Lamarův pes, takže to nevadí, Lamar je chábra. Ty vole. Prdel. Ale už tam za chvilku bude 0,25 míle, takže pohoda. To nevadí. Jaký starý dědek to určitě řídil, ty vole. Ukáž, otevřete vrátka. Tu vole, jsem vystoupil jsem ani nic na to. Nestiskal, hnedka jsem vystoupil. What the fuck? OK. Zajímavá kascéna. Tuhle kascénu nechám přehrát. Jo, aha. Get in the truck. Follow the tennis coach. Já si ho jdu následovat. Radši na ně nebudu střílet, nechci tomu si to podělat hnedka ze začátku, že jo. Takže dokud mi ta hra neřekne, že ho mám zabít nebo na něj můžu střílet, tak tady nebudu střílet. Ty pičo, ale jeď. Strašně kuska silnice, ty. Nevadí, tohle my se ještě nějak dáme. Zkusím asi tohle první, nevím, jak bude dlouho, ale když tohle video dáme ještě jednu. Uvidíme ještě. Jasně, jedu do kanionu. Tak on se budu snažit nenabourat. To je jasný. Aha. OK, už tam skoro jsme, takže dobrý. Už budeme u kanionu. No jo. To je auto, OK. Červený fár. In the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there. You pulled my man. Told you I comped the session, bud. Well, there were a lot of freaking sessions. Way, bro. But sometimes it's gotta get worse. She is seriously bringing me down. Oh, I hope it is, bud. We hooked up, man. You come into my house, take my money, and nail Okay. my applause. You fucking motherfucker! No. And we'll see how you like it when someone fucks with your OK, já nevím, co na tom dělá. Jsem hrával, OK. Jen svedu s autíčkem. Here we go. See what happens. Oh, you are probably crazy. Push the pedal, huh? Už to tam rupe, no. Už se to propadá pod ním. Ty vole. No jo, jeď s tím. Dáním tam zboř. Ty vole. Teď on se jdem kam. Nebo, no to je jasný. Kam máme tohle kurva? Jo, dobrý. Běž zpět do Michal's house. Ale držu. What the fuck? Vole, jak mi to kurva volal.
nezajímá, nemám na to čas. Tak už jsme tady. What the f... Ale musím někoho sejmout, to. Tak ale kurva... jednou jsem sejmul. Dobrý. Nebudu. Já musím sejmout, vole. Nebudu dál, vole, řídit, musím sejmout. Dobrý. Lose. OK. Musíme ztratit, vole. OK, jedu od nich daleko radši. A počkej, já chci sejmout. To mě nepronásledoval, víš co. Jo, aha, já vole, jak on střílím. To. Dobrý, už jsem ho sejmul. Dobrý, už můžu zase řídit, takže... Už jsem všechny postřílel, takže už jedem zase zpátky. Ještě k tomu fízlu jsem dostal. No jo, tak. Musíme nějak ztratit, no. To bude za chvilku, to tak daleko ode mě. A ten pen spray, tak zkusím jít do pen. No, pen spray. Ten vole. Los Santos Customs tam je, no. Já se jdu přesprojovat rychle. Ani nebudu muset, já možná ztratím po cestě. Počkej, já zkusím obět. No, možná ztratím po cestě, no. Já nejsem si jistý. OK lidi, takže musíme se dát tady do Los Santos Customs. Ne, dobrý, aha. Když jsem byl úplně u nich. To je nějaký zvláštní, to, no nevadí. Jsem byl vedle policejního auta a stejně to zmizelo. A nevadí, možná to bylo jenom nějaký přechodný období, ty vole, měli ty banga. Ty vole, tohle byl stan, co jste, ty vole, to neříkejte, že jste to neviděli, tohle. To bylo fakt, ty vole, jsem na neboural, pohoda. Ale už jsme tady, tak pohoda. Otevřete bránu, uhníku. Otevřete bránu, to je jasný, jdem do checkpointu. To všechno, nebo? Ukáž? Jo, to asi bude celý. Aha, to ještě není celý. Ukáž. Do you know who I am? Do you? No. Well, you? I think so. Good. I know who you are. I know where you live. Who are you? I'm Franklin. License. Now, Franklin. Maybe help Mr. DeSanta. I think Martin Madrazo. Good boy. Now maybe give him. To přeskočím asi, sorry, ale... Jo, tak to bylo celý. Mission past. Marriage. A počkej, co je jako... Continue. Jo, dobrý, jsem se bál, že jsem to nějak pojebal. Who's asking? Who's asking? Who's asking? You're awful cagey. Me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Marietta Heights. Jo, dobrý, spal jsem se jako Trevor, tak pohoda. No dobrý, jak nic. Ale počkej, Director Mod, Actor Unlock, Amanda. OK. Dobrý, takže pro dnešní video to bylo všechno, doufám, že jste to užili. A doufám, že jste sledovali mě do konce, jestli jo, tak dejte like a odběr. Řekněme, napište do komentářů, co mám natáčet. Ale dáme si další díl do komentářů, napište, jestli chcete, abych přeskakoval ty cutscény a jsem rád, že jste zůstali do konce a já se s vámi loučím, tak zdar.